Na právech byla premiantka nejlepší studentka ročníku. Teď je tak trochu peskovaná ministrní spravedlnosti. Vzkázala jí, ať se víc věnuje spisům a má méně strachu. Poté, co kritizovala novelu zákona o státním zastupitelství, která podle ní přináší první krok k omezení nezávislosti žalobců, působí jako tvrdá žena a říká, že víc než s mužským šovinismem se setkává s ženskou závistí a nikdy se neuměla srovnat se s radou. Preská vrchní zástupkyně Lenka Bradáčová, mým hostem, vítejte tady, dobrý, dobrý den. den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbara Tachicí. Osobnost Plus. Tak je, zvenku to momentálně vypadá, že váš vztah s ministriní spravedlnosti není, řekněme, úplně optimální. A řekněte mi, je vám příjemné si takhle pinkat s paní Benešovou prostřednictvím médií? Tak já bych k tomu ráda řekla jedno. Paní ministrině prostřednictvím médií vyjádřila několik svých osobních názorů. Já jsem ten jeden věcný názor, který se dotýkal počtu zproštěných věcí na Vrchním státním zastupitelství, uchopila, sanalizovala provedla jsem statistiky, respektive srovnala jsem ministerská data, naše data, došla jsem k opačným závěrům. Ta statistická data jsem prezentovala veřejnosti tak, jak je mým úkolem. A ve zbytku k těm dalším osobním názorům paní ministrině se přes média nevyjadřuji a vyjadřovat nebudu, protože si myslím, že by to právě naplnilo ta její slova o tom, že bychom si vzkazovali přes média. A to jsem nikdy nedělala a dělat nebudu. No a právě proto jsem se vás neptala na paní Benešovou, ale na to, jestli ten ping-pong veřejný je vám příjemný nebo ne. Já si myslím, že by probíhat neměla, ale že neprobíhá, že skutečně se to týkalo té jedné věcné výhrady a jak říkám, tam je mojí povinností veřejnosti sdělit, jak to s tou efektivitou státního zastupitelství skutečně. Možná se k tomu dostaneme, ale nemáte pocit, pokud je o paní Benešovou, že jste vlastně dvě ženy z dvou různých světů, protože ona toho říká víc, a vy z pravidla míváte opačný názor. Nebyla to jenom efektivita, neefektivita státních zástupců, ale bylo to i co ohrožuje, neohrožuje nezávislost státních zástupců a tak dále. Vidí to jinak ty věci než vy? Nebo čím si to vysvětlujete? Je tam jistá názorová neschoda, ale já si myslím, že to není poprvé, kdy co by představitelka státního zastupitelství mám jiný názor, než má ministr spravedlnosti. V tomto případě se to týká především toho legislativního návrhu, který připravuje Ministerstvo spravedlnosti, nyní tedy pod vedením paní ministrině Benešové, s tím, že se jedná o návrh, k němuž já mám skutečně hodně kritických výhrad. Také se dostaneme k tomu, jakých mě by zajímalo, jestli tohle napětí, které mezi vámi existuje, tak jestli vás stimuluje k tomu, abyste se ještě víc zakousla do své práce, a nebo vás to destimuluje. Jak to máte? Já myslím, že v případě, že je potřeba usilovat o nějakou změnu, pozitivní změnu, nebo naopak čelit a v tomto případě si myslím některým návrhům Ministerstva spravedlnosti, které podle mne neposílí nezávislost státního zastupitelství, no tak je potřeba se tomu postavit se vší silou, s tou, kterou vykonávám funkci státního zástupce, a to jsem vždycky dělala, a myslím, že tomu tak dělat budu. A máte pocit, že současné ministerstvo spravedlnosti směřuje víc než ze předchozích ministrů. K tomu, aby nezávislost státních zástupců byla oslabena? Je to, já bych řekla, že ta jedna změna, jedna ze změn, které jsou připravovány, ale tu jednu změnu já považuji za velmi podstatnou a řekla bych názorově významnou, protože skutečně. Ta se neobjevila v žádném z předešlých návrhů žádného z ministrů od 90. let. To je tedy, A... to je tedy ten návrh, aby ujmenování funkcionářů mělo větší slovo ministerstvo spravedlnosti, ano. než ano. tomu bylo dosud. Je to tak? Ano, od 90. let je tu státní zastupitelství postaveno na participaci s ministrem spravedlnosti na ustanovování vedoucích státních zástupců. A tak jsou také nastaveny i odpovědnosti Vztahy v rámci soustavy státního zastupitelství. A teď v roce 2019 zákon o státním zastupitelství je účinný od roku 1994, se objevuje první zásadní návrh změny s tím, že ministerstvo spravedlnosti by převzalo veškerou iniciativu na jmenování vedoucích státních zástupců. A mě skutečně nepřesvědčují ani Dva zástupci Ministerstva spravedlnosti v pětičlené komisi, kdy ten třetí má být e, soudce, který ovšem ale zase bude jmenován Ministerstvem spravedlnosti. A teď mě řekněte upřímně, myslíte si, že tohle se do toho návrhu Zákona o státních zástupcích dostalo prostě s nějakým cílem skutečně státní zastupitelství oslabit, anebo se to tam dostalo proto, že to některým lidem vůbec neseplo, že by to tak mohlo působit? Já si myslím, že to je promyšlená změna, že to je skutečně promyšlená změna, jak změnit ten poměr sil právě při té participaci na výběru vedoucích státních zástupců. A protože... A kdyby se ten poměr mimochodem, pardon, kdyby se ten poměr změnil, tak podle vašeho názoru by to mělo tedy jaký eh, dopad v praxi. Tak první problém, který by to činilo, byl, že v případě, že by si soustava státního zastupitelství, to znamená dnes v hierarchii nadřízený vedoucí státní zástupce, e, nějakým způsobem nemohl participovat na výběru svého podřízeného, tak by pro něj bylo velmi problematické, jak by odpovídal později za jeho kroky. Protože my musíme totiž rozlišovat jednu věc, vím, že je to pro lajky složité, ale soustava státního zastupitelství na rozdíl od soustavy soudní je postavena na hierarchii. Na hierarchických vztazích podřízenosti a nadřízenosti mezi jednotlivými stupni. A vždy ten nadřízený stupeň, vedoucí státní zástupce toho nadřízeného stupně, odpovídá rovněž za to, jak vykonává působnost ten stupeň podřízený. A proto také bylo nastaveno, že ten nadřízený státní zástupce participoval na výběru svého podřízeného, za něhož odpovídá. A za jehož kroky ovšem také v případě, že nereaguje, může být i odvolán. A dnes by tuto možnost vůbec neměl. No, Mně to trochu připomíná situaci s politickými náměstky pod ministry, kteří by taky vlastně měli mít ze stejných důvodů nárok na to, aby si vybírali své podřízené. A hle, tu tady máme politické náměstky, že? Tak je to, já bych řekla, že ten návrh samozřejmě má svou legitimitu, pokud se ministerstvo rozhodne touto cestou jít, ale potom to skutečně vyžaduje větší koncepční změnu, která se musí promítnout i do těch odpovědnostních hierarchických vztahů v rámci soustavy státního zastupitelství. A to už je změna ideová. Říká Lenka Pradáčová, vrchní státní zástupkyně v Praze, která je dnešním hostem osobnosti Plus. Sledujete nějakou. Dlouhodobou snahou um, mít více pravomocí směrem k justičním orgánům v Česku ze strany moci, samozřejmě? Tak um, já bych řekla, že i přesto, že um, tady několik let naspět voláme po novele zákona o státním zastupitelství, soudci, e, po novele zákona o soudech a soudcích, tak se jedná spíše o volání po novelách, e, které by se efektivnily, zmodernizovaly vztahy uvnitř justice. Ale jinak si myslím, že jak zákon o státním zastupitelství, tak o soudech a soudcích velmi dobře e, vymezuje pozici těchto justičních orgánů a velmi dobře také vymezuje i vztah těch justičních orgánů, k moci výkonné. Že ta rovnováha je nastavena. Takže pokud a ty vztahy jsou jasně vymezeny, stejně tak dnes mezi ministrem spravedlnosti a soustavou státního zastupitelství. Jinými slovy, netřeba žádných novel. Um, netřeba žádných ideových novel. Jedná se o novely, které by měly pouze zefektivnit činnost státního zastupitelství. Ale vy jste se mě ptala na to, jestli je tu e, nějaká síla nebo e, nějaký impuls pro změnu těch poměrů. No, v případě, e, že by moc výkoná chtěla změnit tento poměr, tak by skutečně to mohla učinit cestou změny zákonů. Proto také pro nás, jako státní zástupce, je velmi podstatné tyto změny, těchto změn si všímat a a tady projeveme tu citlivost na tu změnu, protože skutečně cestou zákona. Se, nebo zákonou změnou Rozumím. se může projevit změna toho vztahu rovnováhy mezi mocí výkonou a justičnímství. Jasně, jasně. vy jste naznačila, že situace kolem trestně stíhaného premiéra i ministrině spravedlnosti nenahrává tomu, aby nové normy byly důvěryhodné, z jejich dílny myslím, aby byly důvěryhodné, a to i v momentu, kdy budou dobré. Takže si optimálně představujete, jestliže tito lidé budou stále na svých místech, aby nenavrhovali nic nebo... Tak já jsem vyjádřila se v tom smyslu a na tom trvám si, že to není komfortní situace i pro předkladatele těchto novel. Protože takovéto změny ve fungování justičních orgánů by měly být jak důvěryhodné, a důvěryhodné jak dovnitř do justice, tak ale samozřejmě i důvěryhodné pro veřejnost. Takhle, co by mělo být, to víme. To znamená, že potom by to měly být nebo se, bychom se měli omezit pouze na ty skutečně nezbytné změny, které se dají odůvodnit tou aktuální potřebou, ale nikoli rozšiřovat ty Prozum. změny uh, právě do nějakých ideových změn v postavení jednotlivých, jednotlivých institucí, to znamená justičních orgánů. A ministerstvo spravedlnosti tedy vystrkuje růžky, že by chtělo tu ideovou změnu jenom pro pořádek? Tak já už právě to, co jsem řekla na začátku, a to je ta změna uh, právě v přístupu jmenování vedoucích státních zástupců, tak to já skutečně považuji za ideovou podstatnou změnu. Říká Lenka Bradáčová, vrchní státní zástupkyně v Praze. Jak, takhle vy jste, vy jste připomínkovala tu analý, ty analýzy, které přišly v rámci návrhu auditu z Bruselu. Vy jste je analyzovali u vás, je to pravda? Tak já to musím uvést úplně na pravou míru. V médiích zazněla řada informací o analýzách tak státní zastupitelství zcela standardně, buď poté, kdy obdrží trestní oznámení, nebo kdy ve veřejném prostoru zjistí relevantní informace pro jeho činnost, tak je povinno je vyhodnotit. A je povinno je vyhodnotit z toho pohledu, zda by to mohly být e, informace relevantní pro možný e, trestně právní postih. A to jste udělali. Tedy. My jsme to podání standardně vyhodnotili jako každá jiná podání a proto, abychom si doplnili informace a ověřili informace, jsme toto podání opět zase standardně jako v jiných případech postoupili Policii České republiky s pokyny. Které informace potřebujeme proto, aby bylo možno rozhodnout konečně v tom, jestli to podání skutečně ty relevantní informace pro trestní právo obsahuje. A to je teď tato fáze. Rozumím. To rozhodnutí o tom, jestli pan Babiš a jeho rodina půjdou tedy kvůli té dotační kauze k soudu, očekáváte, to už jste řekla, dokonce prázdnin. Ano. Tak. Měli podle vašeho názoru státní zástupci v posledních 20 letech v rukou něco třeskavějšího? Tak měli celou řadu trestních věcí nebo zpracovávali celou řadu trestních věcí, které se dotýkaly veřejně činných osob. To samozřejmě. Um, Můžeme se bavit i o trestní věci vrchního státního zastupitelství v Olomouci, kde také figurovali lidé blízcí premiérovi, kdy jistou procesní pozici měl premiér sám. Takže není to, bych řekla, věc, která by za těch uplynulých 20 let v českých poměrech byla zcela výjimečná. No, jenom maličkost bych doplnila k tomu, že když tohle Olomoucké státní zastupitelství dělalo, a teď bez ohledu na to, jak to, do, jak to dopadlo, tak měli proti sobě čiré politiky. Zatímco v tuto chvíli proti státním zástupcům jde politika nejsilnější, největší ekonomická síla v zemi. A to je přece jen ještě, jak říkají mladí, jiný level. Tak já musím ale k tomu říci, že um, by si státní zastupitelství vůbec nemělo připouštět, respektive jednotliví státní zástupci. A um, já považuji v této věci za to, co je jisté specifikum, a nejenom u této věci, že se dotýká veřejně činné osoby. To vždycky jisté specifikum je, jak z pohledu informací, které se podávají veřejnosti, tak samozřejmě um, síly i obhajoby uh, v takovýchto věcech. A to specifikum je. Um, to by ale státního zástupce opět nemělo nějakým způsobem vychýlit, to znamená tak, aby dal na nějaký vliv z jedné či z druhé strany. J jasně, nemělo by ho to vychýlit, ano. to víme, ale teď jde o to, jestli ten tlak třeba na pana Šarocha, já nevím, prostě nebyl tak obří, že mu nakonec podlehne. Kdyby na něj byl tlak, tak by vám to řekl? Um, myslím si, že bychom to věděli, že bych to věděla od městského státního zástupce, pokud by jakákoliv intervence proběhla, ať už směrem k panu doktoru Šarochovi nebo směrem k vedení městského státního zastupitelství. Já takovou informaci žádnou nemám. E, to, že e, vždycky při tom, když státní zástupce rozhoduje v konkrétní věci, e, jaký zvolí další procesní postup, jestli věc pošle k soudu, věc zastaví, tak. E, to je vždy určitý typ tlaku, který ten státní zástupce vnímá při tom rozhodování, protože samozřejmě je to otázka odpovědnosti, která, která na něm leží. Pokud tu kauzu sleduje velká část veřejnosti, tak nebudeme, nebudu tady říkat, že ten státní zástupce jistě nic necítí. Znám to ze své praxe, pokud se rozhodují v konkrétních věcech, tak tu odpovědnost vnímám, ale státní zástupci musí být natolik silní, aby ustály rozhodnutí, které učiní. Ne, ale jak říkám, já mám pocit, že my víme zhruba, jak by tady měl vypadat ten ideální svět, ale on prostě, že by měl být silný a že by měl být nezávislý. A vždycky si jenom posléze klademe ten dotaz, jestli byl. Um, jestliže říkáte, že na něj, na pana Šarocha, žádný tlak není, tak čím si vysvětlujete, že už mu to trvá od poloviny dubna? Už to má v ruce ten případ? Tak já už jsem opakovala i v různých svých sděleních, že v průměru se zpracovávají nebo státní zástupci tohoto stupně státního zastupitelství, to znamená krajů, zpracovávají svá rozhodnutí ve lhutách v průměru tři měsíce v takto, takovýchto věcech. Já jsem mluvila i s městským státním zástupcem, který právě i s ohledem na to, že pan doktor Šaroch velmi pečlivě zvažuje každou okolnost, mu prodloužil lhůtu pro to rozhodnutí do konce srpna a já očekávám, že v této době pan doktor Šaroch se rozhodne o dalším postupu. Nemyslím si, že by to tady provázeli v této věci jakékoliv průtahy na jeho straně při zpracovávání toho konečného rozhodnutí. Jen mi řekněte třeba taková veřejná proklamace od Andreje Babiše, O tom, že k žádnému podvodu nedošlo, že každý, já už to jen parafrázuju, že každý rozumný člověk tohle musí vidět, to za nátlak nepovažujete? Je to obhajoba. Já jsem obdobných výroků v různých dalších věcech e, zaregistrovala mnoho. Byla to řada jiných věcí, když si vezmeme naspět trestní věc. Dnes e, odsouzeného pana doktora Ráta, tam jsme zaznamenali na adresu státních zástupců, státního zastupitelství nepřeberné množství různých výroků. No ale A nebyl to premiér, rozumíte mi, e, protože tenhle člověk zároveň má být důvěryhodný pro změny, které dělá v této zemi. A zároveň tedy říká něco na svoji obhajobu, což z podstat, téměř z podstaty věci pravda být nemůže. Že? My se musíme skutečně ve všech věcech soustředit na to, abychom postupovali stejně. Ve, u všech obviněných, u všech osob, které stojí před soudem. A stejně tak nemůžeme u jednoho výroky hodnotit co by v nějaké politické rovině a u jiného, co by výroky obhajoby. Pro nás je pan premiér v určité procesní pozici a jeho výroky ve vztahu k této věci musíme hodnotit jako jeho součást obhajoby, protože ať je veřejný, nebo je to obhajoba, která je vedena pouze v té neveřejné části spisu, tak je to obhajoba. A tak k tomu musíme přistupovat. A veřejnost má právo být, Matena, že? Um, já nechci vůbec veřejnosti říkat uh, a hradit, <laughs> co si jen... má o těch věcech myslet. Veřejnosti. Já říkám, uh, jak státní zastupitelství vnímá tyto výroky. Rozumím tomu. Mimochodem, když mluvíme o Andreji Babišovi, tak dnes jsme informovali také o tom, že uh, Evropská ombudsmanka doporučila Evropské komisi, aby zveřejnila psaní, které psal eurokomisař Etinger, panu Babišovi, že by to mělo být veřejné. Samozřejmě nevíme ještě, jak ta komise zareaguje, ale je to určitě krok k pokusu to všechno zprůhlednit. To, co ví veřejnost o všech těchto případech navázaných na Andreje Babiše, to pokládáte za průhledné? Protože ona neví nic. Foi a TAC. Tak práce novinářů je podávat veřejnosti informace o řadě věcí. Práce státního zástupce je držet se zcela striktně zákonných norem, přitom když naplňuje svou působnost. Trestní řízení je v České republice neveřejné, alespoň ta fáze přípravného řízení. A proto také je naší povinností tuto zásadu dodržovat. Ale to znamená, tomu, pardon, to samozřejmě rozumím, ale eh, já mluvím o tom, že ty návrhy toho auditu, skončili na všech um, ministerstvech téměř. A ani ty ministerstva to nechtějí zveřejňovat. Prostě nikdo, nikdo, nikdo. A um, je už to zvláštní. Tak to je otázka pro uh, příslušné představitele těch institucí. Ale samozřejmě mě Nikoliv zajímal mě. váš lidský pohled na to, jestli tohle takhle se, takhle to probíhá, řekněme, v normálně fungující demokratické zemi, máte pocit? Tak lidský pohled bych si mohla dovolit, kdybych nebyla vrchní státní zástupkyní v Praze, ale protože jsem a zabývám se touto věcí, respektive můj úřad, tak vám musím zcela profesionálně odpovědět, že Zabýváme se informacemi, ty jsme vyhodnotili v neveřejném řízení. A proto se musím omezit na toto konstatování, protože některé soudy, jak jste řekla, v tomto případě lidské, jsou mi zapovězeny, co by vrchní státní zástupkyni v Praze ve veřejném prostoru. Řekněte, vy jste v roce 2014 v časopise Týden na otázku Neláká vás zkusit něco jiného? Odpověděla uh, politiku? Ne, ne, zatím ne. A o pět let později je to stále, zatím ne? Tak stále je to, že vidím svou pozici a místo ve státním zastupitelství. Um, stále si myslím, že mám čemu se ve státním zastupitelství věnovat. A, uh, to nechci, budete mít pořád. Nechci spekulovat. Já myslím, že že tomu tak býti nemusí vždycky. Můžete ve svém životě samozřejmě dospět i k jiným názorům, ale v této chvíli vidím své místo ve státním zastupitelství a nechci se dopustit jakékoliv spekulace o své budoucnosti. Stejně tak dostávám otázky, kde budu působit poté, kdy budu muset skončit ve funkci vrchní státní zástupkyně právě na základě připravovaného zákona. Zda a na jakém úřadě ve státním zastupitelství případně budu působit, to skutečně nejsou pro mne teď aktuální otázky. Myslíte? Si? Že máte osobnostní výbavu, která by se hodila do politiky? Nebo spíš ne? Myslím si, že je to na vždycky tom konkrétním rozhodnutí také ještě jaká pozice, o jakou pozici se případně jedná. Ale já už jsem si na vysoké škole, kdysi, když jsem se rozhodovala o tom, kterému druhu práva se budu věnovat, tak jsem se rozhodla, že mě daleko více svědčí právo veřejné a, a starosto veřejné zájmy. A proto jsem se také stala státní zástupkyní a ne, nevěnovala jsem se soukromému právu nebo nevykonávám advokaci. Takže je možné, že ty předpoklady mám, ale já jsem skutečně se nějak nezamýšlela do posud nad tím, Um, a také si musíme říci, jaká je ideální představa vůbec vlastností pro výkon uh, politiky. To je další věc, to si nejdříve řeknu... sami pro sebe musíme definovat a pak říci, jestli jim odpovídáme. Ne každý politik pro nás musí mít ty vlastnosti, které si představujeme. Ne, to rozhodně Ale ano, ano vidím Ale... svou pozici při hájení veřejných statků veřejného zájmu uh, ve veřejném sektoru. Já totiž, když jsem se ptala právě na to, jak dalece vaše osobnostní... Váš osobnostní profil vyhovuje, tak vycházím z toho, že politik potřebuje přetvařovat, občas lhát, zvýrazňovat věci, které jsou malinké, zveličovat a tak dále. Prostě potřebuje manipulovat, aniž bych, to, aniž bych to myslela pejorativně, potřebuje manipulovat veřejností. Vy pravý opak teď. Víte, jak to myslím. Vy no, prostě ano. chcete říkat mm -hmm. pravdu, jen to, co vám žákon dovolí, než ty věci. A tak. tak mě zajímalo, jestli byste vlastně se uměla takhle přešaltovat, jak se hezky česky říká. Nevím, nevím a... Um Nejspíš jako představa: má představa možná naivní. Uh, politiky je trošku jiná, než to, o čem jste tady mluvila, ale možná, že je naivní. O těch vlastnostech, uh, politiků, které jste teď zvýraznila. Tak uh, má představa o osobnosti politikově poněkud jiná. Ale jak říkám, možná je naivní právě protože jsem státní zástupkyní, a věci zdůraznější jiné hodnoty. Ne, ne, jasně, ale mě to říkají jenom osobní zkušenosti. V prvé řadě samozřejmě politiku musí jít, o to, aby byli zvoleni. A najít si uh, nejefektivnější se zatím, že? Tak, tak jsem to myslela. Vy jste říkala také, že, že neznáte moc ve vaší profesi toho mužského šovinismu mm -hmm. a že se spíš setkáváte s ženskou závistí a mě by zajímalo, při jakých příležitostech, co vám ženy závidí? Tak bych řekla, že to stále platí, ale doplnila bych to tím, že jsem možná měla štěstí právě vždycky na ten mužský kolektiv kolem sebe, že jsem měla to štěstí, že jsem byla obklopena muži, kteří neprojevovali v tomto smyslu žádné negativní vlastnosti. Naopak jsou a byli to muži velmi loajální, inspirativní, kteří mě vždycky provokovali k novým postupům a novým myšlenkám. To možná je štěstí, že tu zkušenost negativní nemám. Ale já si myslím, že je to právě i ten různý kariérní postup a tu pozici. Uh, a to tak bývá, to nemusí jenom ženy, mohou i muži, ale řekla bych, že když už se dostaneme právě k té, tomu, k té určité závisti, tak ženy jí dávají najevo, bych řekla, výrazněji, právě emocionálněji, než je to u mužů. Lenka Bradáčová, pražská vrchní státní zástupkyně, byla dnešním hostem osobnosti Plus. Já moc děkuji za to, že jste přišla. Děkuji. Já děkuji také. Na Naschledanou. Naschledanou a od Mikl... Mikrofonu českého rozhlasu plus zdravý a hezký den přeje Barbara Tachecí.